o Haničce Zagorové, tak dovolte, abych si na to vzal kravatu. Máme k sobě blízko bezmála 40 let. Už jako začínající zpěvačka mě zaujala natolik, že jsem jí požádal, aby hostovala v některých mých koncertech. Měla veliký úspěch jak doma, tak i v zahraničí. Jako například v prestižním sále tehdy západoberlínské filharmonie. Ona nepatří mezi krasospěvačky, které udivují hlasovou ekvilibristikou a extravagancí. U ní je síla v přesvědčivosti a intimitě, kterou interpretuje svoje nádherné písně. Ostatně mnoho z těch poetických textů si napsala sama. A někdy myslela i na mě. Zpíval jsem například její text Bílá, včera náhle tu stála. Nádherná píseň. Hanička má v sobě nejenom obrovský charizmat, ale také důkladnou porci citu, hlubokého citu. Písní, které zpívá o sobě, o nás. Mě potěší nejenom její písně, její interpretace, ale i to, jaká je kolegyně, jaká je přítelkyně. A potěšilo mě též, že si za svého životního partnera zvolila skvělého tenora. Haničko, já ti přeju hodně štěstí dále, pevné zdraví a teď už jenom ty dobré zprávy a jenom ta nádherná fáze sklízet po těch úspěších to nejkrásnější a to je už jenom si s tím rád.